Takže vážní přátelé, před chvíli se nám tok řeky otočil, tekla tam celou dobu do moře a teď se nám to vrací zpátky. Takže super, záležitost, voda je teploučká, ohřátá, takže perfektní. A tady jsem postavil mužiky, jedno, druhého, třetího, čtvrtého, tady máme sedačky. No a tady za hodinku už tu nebudu stačit. Tak super. Ahoj! Ahoj!